Chceš si užít dovolenou svobodně a bez závazků? Půjč si obytňák od Kalda Campers. A sebou si můžeš vzít až 4 kola a na dovolené podniknout s rodinou nebo přáteli skvělý výlet. A co všechno je uvnitř? Budeš čučet. Z přední části si můžete vyrobit obývací pokoj. Hned vedle najdeš plně vybavenou kuchyňku, včetně lednice, plynového sporáku, dřezu a spousty úložných prostor. Teplá a studená voda je tam taky. A po dobrým jídle je potřeba se natáhnout. Co takhle v prostorný ložnici s ambientním osvětlením? No a co nesmí chybět, je koupelna. A tady najdeš všechno. Umyvadlo, záchod i sprchový kout. A údržba je velmi jednoduchá. A kdybyste byli 4, tak je k dispozici i prostorná přistýlka. Všechny věci, co na dovolené budete potřebovat, se vejdou do prostorné garáže.